Dober večer, spoštovani gostje, spoštovana gospa veleposlanica, spoštovana oba predstojnika, spoštovani obiskovalci, številni obiskovalci, kot vidim, pozdravljam vas na virtualnem večeru Prešernove poezije v originalu in v češkem prevodu Josefa Hiršela, ki smo ga organizirali na dan praznika slovenske kulture. Na začetku bodo sledili uvodni nagovori, potem bom jaz nekaj povedala o Josefu Hiršelu. V glavnem delu bodo recitacije praških in brnenskih študentov. Prosim, da gostje, razen udeležencev, izklopijo mikrofon in kamero. A te ještě v češtině? Srdečně vás vítám na literárním večeru věnovaném poezii France Prešerna a překladům Josefa Hiršela. Večer se koná u příležitosti svátku slovenské kultury. Po úvodních slovech já něco řeknu o Josefu Hiršelovi a následovat bude literární čtení pražských a brněnských studentů. Poprosila bych návštěvníky, aby vypnuli mikrofon a kameru. Omlouvám se vám, že ne všechno bude v češtině, ale myslím, že se budeme rozumět. Najprej bi prosila njeno ekscelenco, veleposlanico Republike Slovenije na Češkem, gospo Strnišo, da nas pozdravi. Spoštovani profesori in študentje, udeleženci današnjega dogodka, spoštovani vsi, ki nas spremljate preko spleta. Prešernov dan, slovenski kulturni praznik, ki ga praznujemo na obletnico smrti največjega slovenskega pesnika Franceta Prešerna, obeležujemo že 8 desetletij. Tokrat praznovanje zaradi pandemije poteka precej drugače kot prejšnja leta. A ne smemo pozabiti, da je v času hudih preizkušenj prav kultura tista, iz katere črpamo moč in upanje. Prešernov nagrajenec za življenjsko delo na področju literarne ustvarjalnosti, pesnik in pisatelj Feri Lainšček je nedavno povedal: Z vsakim branjem se knjiga na nek način znova rodi in je vedno malo drugačna. To omogoča ta čudež branja. Danes bomo ta čudež branja doživeli skozi Prešernove pesmi v slovenskem jeziku in češkem prevodu, ki jih bodo brali študentje slovenskega jezika na Karlovi univerzi v Pragi in Masarykovi univerzi v Brnu. Kultura je pomembno vezno tkivo vsakega naroda in odnosov med narodi. Že več stoletij smo Slovenci in Čehi povezani na številnih področjih kulture. Češčina se na primer uvršča med jezike z največ prevodi slovenskih knjig. Hkrati pa je tudi češka književnost tradicionalno močno zastopana v slovenskem jeziku. Jezik je temelj kulture vsakega naroda in neprecenljivo bogastvo zlasti majhnih narodov v večjezični evropski družini in globaliziranem svetu. Zato to priložnost izkoriščam za zahvalo Karlovi in Masarykovi univerzi, da kljub vedno večjim pritiskom v svetu bolj uveljavljenih jezikov in zanimanja za nove študijske smeri vlagata izjemen napor za nadaljevanje izvajanja študija slovenščine. Zelo cenimo, da sta svojo prisotnostjo na današnjem dogodku posebno podporo izkazala predstojnika oddelkov, v okviru katerih poteka študij slovenskega jezika na obeh univerzah, profesor dr. Ivo Pospišil in dr. Jaroslav Očtenašek, za kar se jima iskreno zahvaljujemo. Naj bo umetnost naš vsakdanji navdih in kultura v najširšem pomenu naš vsakdanji sopotnik. Hvala. Hvala lepa gospe veleposlanici, děkuji paní velvyslankyni. A teď bych poprosila pana profesora Pospišila, vedoucího slavistiky na Filozofické fakultě v Brně,
aby u této příležitosti nám přednesl několik slov. Prosím. Ano, Pane. dobrý večer. Slyšíte mě, prosím, dobře? Ano, slyšíme. Ano. Slyšíte, dobře. Já se omlouvám, že nemám obraz, prostě nejsem schopen zaktivovat tady tohleto, takže se omlouvám. Aspoň, že mě slyšíte, pár slov, nebudu dlouho zdržovat ten celý program. Vaše excelence, vážená paní velvyslankyně, vážená paní docentko Jenstele Doležalová, milá Alenko, vážení přítomní, nebudu každého oslovat, zvláště mi ctí, že jsem byl pozván, abych tady řekl pár slov u této vzácné příležitosti Dnes slovinské kultury. Samozřejmě ta naše pracoviště pražské a brněnské, tak Brno je vždycky u nás takové druhé město, jak se jmenuje jedno nakladatelství, brněnské druhé město. Ale faktem je, že obě ta pracoviště se zasloužila o to, že slovinská kultura, Slovinsko jako takové, slovinský jazyk, literatura jsou tady pěstovány. Na druhé straně, když jsme tak spokojeni s těmi vztahy, tak když se podíváme do minulosti, zjišťujeme, že ty vztahy byly mnohem hlubší a častější a i to překládání třeba významných literárních děl z obou jazyků vlastně bylo mnohem častější. To není třeba nijak dokazovat, stačí nahlédnout do katalogu knihoven, co tam všechno uvidíme. A bylo to nejenom za Československé první republiky a královské i titovské Jugoslávie, ale také za Rakouska-Uherska, když jsme byli součástí předlitavska, obě naše země. Takže máme co dohánět. Já si osobně myslím, že slovinština jako jazyk, literatura, kultura i celá ta země si zaslouží, aby byla pěstována v České republice jako samostatný obor. Ono to ekonomicky jaksi nevyhovuje, takže ani v jedné zemi vlastně tyto obory nejsou pěstovány výlučně, jsou vždycky součástí nějakých větších celků. Je to jenom ekonomické rozhodnutí, nebo ještě přesněji politické rozhodnutí. Tady si myslím, že máme ještě co dohánět, abych to řekl slovy našeho prezidenta, tedy bývalého, který mluvil o tom, že naše vlast nevzkvétá, tak já bych řekl, že slovinština nevzkvétá, ale ani není poslední z posledních u nás, ani bohemistika ve Slovinsku. Čili řekl bych, že můžeme být tak trochu spokojení, ale není to všechno, co bychom chtěli tady mít. O brněnské pracoviště, bych chtěl mluvit, za něj se zasloužilo v jistém smyslu o zvyšování kvalifikace slovenistů v naší zemi, o pěstování vědeckých styků. To trvalo řadu let mezi fakultami, ale také mezi Slovinskou akademií věd, zejména tím ústavem teorie, literatury a podobně, by tam společné projekty trvající vlastně více než 12 let. Já už jsem o tom mnohokrát mluvil. Nejde o to se vychloubat nebo mluvit o zásluhách nějakých, že spíše konstatovat stav a spíše upozornit na ty věci, které stojí ještě před námi a které bychom měli, pokud ne měnit k lepšímu, ale udržovat v tom stavu, v jakém jsou. Kulturní večer je věnovaný vlastně takové zakládající osobě, já bych řekl přímo moderní slovinské literatury, ačkoliv to není samozřejmě modernista v tom úzkém slova smyslu, France Prešernovi. Pochopitelně paní docentka bude mluvit o překládání tohoto básníka do češtiny, zejména tedy o Josefu Hiršalovi, který byl takovou dominantní postavou v této záležitosti. Víme, že každý ten básník, pokud je zároveň překladatelem, interpretuje nějakým způsobem více než překladatel sám, který není básníkem toho svého výchozího autora. Do toho Hiršala je to zřejmé a tuším, že Aleš Kozár napsal kdysi takovou práci o tom Hiršalově překládání, kde je dosti kriticky to posouzeno nějak. Ale ať tak nebo onak, vlastně tato postava je velmi kladně hodnocena v české literární kritice i dobře přijímána v našem prostředí. Pochopitelně bývá spojována s Karlem Minkem Máchou, to víte, že se oba setkali, o tom jsou četné legendy, tady nebudu opakovat, slovenistům, Slovincům a Čechům, kteří jsou s tím lépe obeznámeni přirozeně než já.
Domnívám se, že slovenistika u nás a bohemistika ve Slovinsku má před sebou, jak jsem řekl, ještě hodně práce. Jde o to zejména získat mladé lidi pro tyto obory, které nejsou ekonomicky lukrativní, ale jsou nesmírně důležité pro posilování těchto našich vztahů, které zároveň posilují malé národy žijící v Evropě v rámci třeba Evropské unie. Ta malost v úvozovkách, to znamená malý počet obyvatel, málo mluvčích jazyků, tím pádem málo spisovatelů a podobně, samozřejmě handicap. Ale on se může obrátit v něco velmi pozitivního. Měli bychom také se dívat do minulosti a hledat tam nejenom ty styčné body, ale také hodnoty, které oba národy budovaly jaksi samostatně v různých rámcích, ve kterých se pohybovali, v různých geopolitických strukturách, protože všechno to je vlastně součástí i té naší přítomnosti. To znamená, nelze nic beztrestně retušovat, odstraňovat z naší minulosti. Všechno tam hrálo nějakou úlohu a všechno se zrcadlí i v tom, co nyní prožíváme. To je, myslím, i v tom síla těch našich vztahů, které sahají hodně hluboko do minulosti. Ještě jednou chci poděkovat organizátorům, zejména tedy ambasádě Republiky Slovinsko v České republice, paní docence Jenstele Doležalové, která jako za pražské pracoviště na tom úzce spolupracovala, organizovala, také jí poděkovat za ten výborný sborník od Sankarovi, který nedávno vyšel, který jsem měl tu čest taky recenzovat, s jistými teda poznámkami, které se právě netýkaly toho sborníku ani jeho přispěvatelů, ale spíše těch vztahů, o kterých jsem nyní hovořil. Přeji tedy tomuto večeru zdar a vám všem hluboký umělecký zážitek. Děkuji za pozornost. Děkuji panu profesorovi. Bylo to velmi zajímavé poslouchat, dívat se do minulosti, přítomnosti a budoucnosti našich vztahů. A teď bych pozvala také pana doktora Očenáška, vedoucího katedry jihoslovanských a balkanistických studií v Praze, aby nás pozdravil. Dobrý večer. Vaše excelence, vážená paní velvyslankyně, vážené kolegyně, vážení kolegové, milí studenti, velice děkuji za pozvání. Je mi ctí zúčastnit se literárního večera věnovaného takovému géniovi, jako byl France Prešeren, který byl géniem nejen slovinské poezie, ale potažmo celé kultury, což asi nejlépe dokládá i to veliké množství překladů do češtiny, kdy France Prešeren asi jedním z mála autorů 19. století ze Slovinska, který je z tak velké části přístupný i českým čtenářům. Vzhledem k tomu, že pan profesor Pospíšil patrně už řekl vše podstatné, tak já bych vás jenom pozdravil a popřál vám příjemný zážitek a ještě jednou děkuji za pozvání. Děkuji, hvala lepa, Jaroslave. Zdaj bom pa nekaj povedala o Hiršalu kot prevajalcu Prešernovih pesmi. Najprej v slovenščini, potem pa samo nekaj stavkov, da ne bom predolga, tudi v češčini. Prevodi kanoniziranih avtorjev iz ene kulture v drugo so pomemben mejnik v medkulturnih stikih. Razkrivajo razvoj prevajalskih strategij kot tudi stopnjo prevajalske kulture v določeni družbi. V primeru poezije kažejo tudi na vprašanje razvoja pesniškega jezika v literarni skupnosti. Poezija Franceta Prešerna ima posebno mesto v slovenski književnosti. Vse od druge polovice 19. stoletja, ko se je začela mitologizacija Prešernove pesniške osebnosti, kot tudi kanonizacija njegovega dela, so njegovo poezijo pogosto prevajali v druge književnosti. Zanimala nas bo češka kultura, v katero so njegove pesmi prevedli med prvimi. Prevajanja Prešernovih pesmi v češčino so se lotevali prevajalci v različnih obdobjih, kar kaže na dejstvo, kako posebno mesto imajo prevodi kanoniziranih literarnih del v sistemu literarnega komuniciranja med različnimi književnostmi.
Leta 1832 je 4 Prešernove pesmi prevedel František Ladislav Čelakovski in jih izdal v českem časopisu Muzejnik. Čelakovski je pravilno ocenil razpon Prešernove pesniške genialnosti v češki kulturi v času, ko njegove poezije ni poznalo niti širše, ni priznavalo niti širše slovensko bralstvo doma. Josef Penižek je spet leta 1882 izdal Prešernove prevode v knjižni obliki v Jičinu. Na prelomu stoletja je prevajal Prešernove pesmi tudi znani Jaromir Borecki v slovanskem prehladu. Prevod Prešernovih pesmi od Josefa Hiršela leta 1978 pomeni izjemen dogodek za prevajanje slovenske poezije na Češkem. Prevod je naredil modernistični pesnik in izkušeni prevajalec, ki je predtem leta 1964 sodeloval tudi pri prevodu Otona Župančiča in leta 1972 prevedel pesmi Edvarda Kocbeka. Josef Hiršel je bil v tem obdobju že uveljavljeni pesnik, ki je do prevoda Prešernovih pesmi izdal 8 pesniških zbirk. Prevajal iz 16 jezikov, tudi na primer iz kitajščine, perzijščine, romunščine in srbščine. Kot pesnik se je uveljavil s prevodi nemške nonsens poezije. Lansko leto poleti so na Češkem praznovali 100 let njegovega rojstva. V češko literaturo je vstopil na začetku druge svetovne vojne, v 50. in 60. letih se je uspešno posvečal eksperimentalni poeziji. Češko avantgardno sceno je povezal z mednarodno. Evropsko eksperimentalno poezijo in teorijo je tudi prevajal. Zavest o novih smereh konceptualne in vizualne poezije je v češki literarni skupnosti v 60. letih, v času sprostitve in večje svobode, širil s predavanji in razstavami. Večino svojega dela je načrtoval skupaj s partnerico Bohumilo Gregorovo, s katero sta izdala tudi več antologij eksperimentalne poezije. Od leta 1968 je bil v nemilosti pri novem normalizacijskem režimu in je prevode svetovne klasike moral izdajati pod imeni jezikovnih sodelavcev in prijateljev. Prevod izbora Prešernovih pesmi s tipičnim romantičnim naslovom Moj sen šel po hladinje, Moj sen se je izgubil po gladini, je lahko izšel samo pod imenom brnenskega profesorja Viktorja Kudjelke, ki je pomagal sicer izkušenemu prevajalcu slovenskim jezikom. Izbor je bil tematski. Hiršel je prevedel večino Prešernove ljubezenske in refleksivne lirike, venec sonetov in samo del epa Krst pri Savici. Prevajalec je z izrednim enciklopedičnim spominom jezikovno normo prevoda prilagajal tako sodobni češki normi kot normi jezika 19. stoletja in pri tem namerno uporabljal tudi tipične mahovske stileme in oksimorone. Tovrstno poustvarjanje zgodovinske norme pa ima korenine tudi v njegovem ustvarjanju. V pesniški zbirki Parkaš, Hrenovkar, ki jo je Hiršel pisal v 70. letih po fazi eksperimentalne poezije, je začel uporabljati formo modernega pastiša v humorni perspektivi, ki ga je razumel kot posnemanje ali parafrazo določenega stila kanoniziranih čeških avtorjev tudi iz obdobja romantike. Izkušnje parafraze češke romantične poezije je uporabil tudi v slovenskem prevodu. Prav Hiršelov prevod Prešernovih pesmi razkriva, da je še posebno pomemben prevajalčev odnos do modernega jezika, saj je jezik nosilec pomembnih konotacij in stilističnih, pragmatičnih ter tudi izven jezikovnih vrednosti literarno-zgodovinskega konteksta. A teď ještě jenom několik slov v češtině. Ve slovinskem úvodu jsem zdůraznila uměleckou hodnotu překladu Prešernových básní od Josefa Hiršela.
Hiršel byl českým básníkem, prozaikem, teoretikem a překladatelem z 16 různých jazyků. Vydal i více knížek překladu slovinských básníků. Od jeho narození minulý rok uplynulo 100 roků. Básník experimentální poezie a zkušený překladatel udělal překlady v knížce s názvem Můj sen šel po hladině v 70. letech. Přeložil je ve spolupráci s profesorem Kudělkou, ale pod překlady se nesměl podepsat. V období normalizace nemohl oficiálně publikovat. Jím přeložené knihy vycházely bez uvedení jeho jména. Překlady básní France Prešerna jsou velmi zdařilé překlady jazykového experimentátora, který v tomto období experimentoval s romantickou normou českého jazyka. V překladech Prešerna se snažil rekonstruovat básnický jazyk romantiku, ale zároveň využíval variačních a kombinačních možností moderního českého jazyka. Takže to ještě něco v češtině a ještě chci odpovědět panu profesorovi, že já jsem to taky četla článek od pana Aleše Kozára a nesouhlasím s tím, protože já myslím, že ty jeho překlady že jsou velmi zdařilé. Nevím, jestli je Aleš zde s námi, ale asi není. Ale on to napsal už dávno, takže dneska možná, že by napsal trošičku jinak. Alenko, můžu jedno slovo? Ano. Jo, já se omlouvám, že do toho vstupuju. Já jsem chtěl říct ještě několik věcí, k tomu nebudeme teď kolem toho polemizovat. Každý se na ten překlad může dívat jinak, ale faktem je, že Hiršal i ta Bohumila Gregorová, která také překládala a spolu psali, že tak patří k té generaci těch experimentálních básníků, kteří reinterpretují poezii minulosti a v té české poezii třeba surrealisté hledali umáchy svého předchůdce. Myslím, že oba dva ti básníci 19. století, že patří k té linii, kterou je možno interpretovat jako předchůdce té moderní poetiky, skutečně 20. století. Jo? Z tohoto hlediska ten Hiršal byl oprávněn takto interpretovat toho Prešerna a jiní zase třeba toho Máchu. Já jsem sám vlastně žákem Ladislava Nováka, to byl jeden z těch přátel obou teda těch překladatelů, sám básník, ale hlavně výtvarný umělec světové pověsti, tak od středoškolských let vlastně čtu toho Hiršala a tu Gregorovou, respektive to, co všechno napsali, tak si myslím, že to velmi cenný přínos do těch československých vztahů. Děkuji, omlouvám se za zdržení. Děkuji. Já myslím, že to bylo velmi vzácný a úplně souhlasím s tebou. Takže jdeme dál a teď přichází ta hlavní část. Zkrátka gremo naprej in gremo na glavni del našega literarnega večera in sicer na recitacije Prešernovih pesmi, originalov in prevodov. Skratka, najprej bi povabila Klaro Rotovo, študentko prvega letnika specializacije slovenistika, ki nam bo prebrala 4. sonet iz sonetnega venca, skratka ljubezenski sonet, v originalu in v Hiršalovem prevodu. Prosim. Mokro cveteče rožce poezie. Očitajo to, kar se v prsih skriva. Srdce mi je postalo vrt in njiva, kjer se je zdaj ljubezen elegije. Njih sonce ti si. V oknu domačije ne date najti lučty ljubezniva. U gledišu na sprechodih sreča krývá, ne u krajích, kjer plesavk vrstva se vije. Kolikrát to me po mesti žene, zagleda tebe želja. Ne, odkryje se men obraz lepote zaželené. U samoty i s očimi solza lije, zatorej pesmi tebi účast zložené, i z krajů nízko, ki u nich slunce sije. Orosené růžičky poezie prozradí všecko, co se srdci skrývá. Ze srdce mého stal se luh i niva, kde láska nyní sije elegie.
ty jsi jejich slunce. Marné hledání je v okně domova lampo přívětivá. V divadle v herně, kde se tančí, zpívá, štěstí v neštěstí k nenalezení je. Ach, kolikrát mě městem touha žene spatřit tě. Zrýt odepřeno je tvou krásnou tvář, tvé líčko vytoužené. V samotě se mi z očí slza lije, že básně mé, k tvé poctě vytvořené, nejsou z krajů, kde slunce ozlatí je. Hvala lepa, Klara. Zelo lepo. No, zdaj bi pa prosila Dominika Zališa, prav tako študenta prvega letnika specializacije slovenščina, ki nam bo prebral Prešernovo pesem Memento Mori. Bral jo bo v originalu in v Hiršelovem prevodu. Prosim, Dominik. Hvala. Memento mori. Dolgost življenja našega je kratka, kaj znancov je zasula že lopata. Odprte noč in dan so groba vrata, al dneva ne pove nobena pratka. Pred smrtjo ne obvarje koža gladka, od nje nas ne odkupijo kupi zlata. Ne odpodi od nas življenja tata, veselja hrup, ne pevcev pesem sladka. Na izmisli, kdor slepoto ljubi sveta, in od veselja do veselja leta, da smrtna žetev vsak dan bolj dozori. Zna biti, da kdor zdaj vesel prepeva, v mrtvaškem prti nam pred koncem dneva, molče trobenta bo, memento mori. Délka našeho života je krátká, co známých už lopata zasypala, smrt v kalendář svůj příchod nevepsala, stejně jak noc i den jsou hrobu vrátka. Neochrání nás, neochrání pleť hebká ani hladká, halda zlata vykoupit nás je malá. Zloděj žití pryč by nezahnala, veselá vřava ani píseň sladká. Ať zváží, kdo má rád slepotu světa a z radovánek jedněch k druhým létá, žatva smrti zraje pro všechny tvory. Hle, kdo dnes zpívá s rozářeným zrakem, ten v rubáši bude nám před soumrakem mlčky troubit chmurné memento mori. Hvala lepa, Dominik. Sledi študent Jan Pšenička, ki je letos uspešno zaključil 3-letni študij na KEBS v Pragi. Prebral nam bo pesem Kam v originalu in malo za spremembo tudi v prevodu Jaromira Boreckega in v prevodu Josefa Hiršela. Prosim. Ja, hvala, dober večer vsem še enkrat. Kam? Ko brez miru okrog divjam, prijatelji vprašajo me. Kam? Vprašajte raj oblak neba. Vprašajte raj val morja. Kadar mogočni gospodar drvi jih sem ter tje, vihar. Oblak ne ve in val nekam. Kam nesem je obup, ne znam. Samo to znam, samo to vem, da pred obličjem je ne smem. In da ni mesta vrh zemlje, kjer bi pozabil to gorje. Zdaj pa v prevodu Jaromira Boreckega, ki je izšel v časopisu Slovanski přehled leta 1901. Kam? Když bez klidu kol bouřívám, nepřátelé se táží. Kam? Tažte se raději oblaků. Tažte vln mořských nátlaků. Když mocný jejich hospodář je žene, vichor, sem tam vzdař. Mrak neví ani vlna kam, kam naděj štve mne, nevím sám. To jenom znám, to jenom vím, že aniž na oči s ním, ní místa nemá světa dál, kde zapomněl bych na svůj žal. Na konc pa še prevod Josefa Hiršela. Kam? Neklidu pln, vdál, když utíkám, přátelé se dotazují. Kam? Raději, ať odpovívám mrak. Vlna moře, když ji jako vrak, sem tam žene bouřný větru van, jako mocný, nelítostný pán. Oblak ani vlna neví kam. Kam mě žalost žene, nevím sám.
Vím jedině, a to rve mi klid, že před ní nesmím se objevit. A že není místa v šíř i v dál, kde bych zapomenul na svůj žal. Hvala lepa, Hon, za zelo občutljivo zrecitirano. No, zdaj bodo pa sledile recitacije brnskih študentov, ki jih bo vodila kolegica Mateja Kosi iz Brna. Tako da prosim, Mateja, če lahko uvedeš svoje študente. Lepo pozdravljeni. Z Brnske Masarykowe uniwerze pa bodo pesmi Franceta Prešerna v originalu in v prevodu prebrali prav tako trije študenti. Vsi trije se slovenščino učijo v okviru izbirnega predmeta. Eliška Kolmanova nam bo prebrala pesem Neiztrohnjeno srce, Pavel Urbanovski bo prebral pesem Mornar in Aneta Derkova pesem Pevcu. Eliška, prosim. Dober večer. Neiztrohnjeno srce, grob kopljejo, nezadnji mrlič bovanga djan, obraz bledega mladenča prikaže se na dan. Kopači ostrmijo, bez ustnih sapeni, manj ustrašeni pogrebci van upirajo oči. Di lepo bi sodil, visoko čelo vsak, ak bil bi nekakovi, zapustil ga oblak. Bile lepe bi usta, lep bil obraz bi bled, ak bil bi nekakovi preč nejevolje sled. Dal čas ni trupla gledat, dih prvi ga zrobi. Srce samo zavzetim ostane pred očmi. Še bije, še čutiti je ravno tak gorko, kot da bil bi v prsih še zdravo in živo. Vsi prašajo, kdo zadnji v to jamo djan je bil, gotovo bil svetnik je, ker ni ves v grobu zgnil. Stal tam je kamen, kterga nihče predčíslal ni, ki temu maho trebit, napis tak govori, te dobroslavje, pevec byl tjakaj pokopan, ki pel tak milých glasih, je od ljubezni ran, pel tak slověčích pjesmach, čast lepe deklice, prevzetne gospodične, nemile ljubice. Ako si je zvolila mladenča druzega, iz prst nobena njemu ni pesem več prišla. Pri Bogu ni to lažbe iskal, ne pri ljudeh, oči kalil mu jok ni, razjasnil licne smeh. Unemana prej je živel, manj svet ko razuzdan, umr je nespovedan in ne v svet olje djan. Vsi pravijo, te njemu svetost ne branit knit, vsi pravijo, te njegovo srce ne more bit. To pevčevo srce je, star mož tam govori. Ak bi bilo svetnika, bi mir mu dala kri. Svetost ne, nesmí večnému brání otrochnet, ki jih zaprté u prsih je nosil dokaj let. Mimo srce odprimo, pod nebom naj leži, da dan današnji prejde, da prva noč mini, da ustane drugo sonce, pripelje beli dan. Spet zajtro ga poglejmo, ko mine zor hladan. Hladijo naj ga sapce, naj rosa pade nanj, naj sonce, luna, zvezde, kar so mu pevskih sanj predvdihnile v življenju, primeju spet z njega. Ak bo ta čas plahnelo, spet zagrebimo ga. Razplatili srce so, ležalo noč in dan je tam pod jasnim nebom, ko mine zor hladan, ko ustane drugo sonce. Srce je tako skupni, ko beli sneg spomladi, da kaj zagrebsti ni. Srce ješ nezetlelo. Kopači jamu kopou zaspro nebo štíka.
V tom spatří v denním světle mrtvou tvář mladíka. V tu chvíli skoprní a dech se jim zatají a jen ti otrlejší naň mlčky zírají. Jeho vysoké čelo by bylo krásné snad, kdyby neutkvěl na něm mrákotný stín a chlad. A byly by snad krásné bledé líce a rty, kdyby z nich vymizela ta pečeť tesknoty. Při prvním lidském dechu však tělo roztálo, před úžaslými zraky jen srdce zůstalo. A v skutku ještě bije, horoucí doposud, jako by stále v sobě nesla živá hruď. Koho to vlastně tehdy spustili do hrobu? Nejspíš světce, když se tak zachoval po dobu. Náhrobek, jehož předtím si nikdo nepovšim, pečlivě očistili a nápis mluví k nim. Dobroslav, mladý básník tu leží pochován, jenž vyspíval svou lásku i trýzeň jejich ran. Opěval přespanilou dívku svůj sladký sen, pyšného srdce panu, leč nebyl vyslyšen. A když si vyvolila jiného mládence, báseň mu nevytryskla již nikdy ze srdce. U Boha ani lidí útěchu nehledal, tvář nerozjasnil smích a nezastřel stínem žal. Žil potom bohapustě, otrok vášní, ne pán, a zemřel nepomazán a nevyspovídán. Není to tedy svatost, co brání zatlení, není to srdce světce, jež nezná proměny. Toť srdce básníkovo, hrobník pak promluvil. Kdyby přec bylo svaté, krev by mu přála mír, ne svatost, věčné písně mu brání spráchní věd, ukryté ve své hrudi je nosilo mnoho let. My srdce otevřeme, ať leží pod nebem, dokud k měsíčné noci se nenachýlí den a noc zas nevystřídá svěží předjitřní chlad. A zítra znovu půjdem se na ně podívat, ať padá na ně rosa, vánek je ovívá a slunce, měsíc, hvězdy, když kdysi zaživa básnické sny mu vdechly, ať si je vezmou zpět. Co z něho zbude, v zemi pak může trouchnivět. Tu srdce rozčtvrtili. Leželo pod nebem, celý den, celou noc a nadešel nový den. Srdce se rozplynulo jako sníh před jaří, že ani neměli co pohřbít hrobaři. Najlepša hvala, Eliška. Zdaj pa prosim Pavla Urbanovskega, da nam prebere pesem Mornar. Hvala. Mornar. Nezvesta, bodi zdrava, čolnič po mene plava, na barko kliče strel. Po zemli varno chodí, môj up je šel po vodi, mi druh te je prevzel. Pri Bogu jsem oblíbil, da pred Bom dušo zgubil, ko nechal te ľubit. Si zdesno u desno segla, pri Bogi si prisegla, mi vedno zvesta byt. Moria, široká cesta, peljala meje u mesta, jer lepe deklice. Obrazovných lepotách, sneh beliných životách, zmotila mista me. Zpět se jadra bele, od južných sap na pele, prinesle me na záj. Dekleta mojego žena, som najdel poročeno, prskal sam Bog vekaj. Le jadra zpět napnimo, valovám se zročimo, taky čistou morie. Kaj njemu upad smelo, mornári dobrovému, degletam kam, dove. Nestráši moc vicharia, ne grom valou mornária se smrti nebojí. Vzpomín v potoku mine, ljubezny bolečine, vsak dan zpět oživí. Po mori barka pláva, nezvesta vody zdráva, sto tebi sreč želím. Po zemli srečno chodí, moju je šel po vody, le jadrajmo za ním.
námořník. Buď zdráva, zrádná milá, bárka se přiblížila, už výstřel zve mě vdál. Choť jistá po pevnině, můj sen šel po hladině, vždyť jiný mi tě vzal. Já přislíbil jsem Bohu, spíš duši ztratit mohu, než přestat mít tě rád. Svou ruku v mou si dala, při Bohu přísahala, navždy mi v slibu stát. Široká mořská cesta vedla mě v dálná města, kde krásné dívky jsou, leč krása jejich tváří, ňadra, jež sněhem září, nezmohla věrnost mou. Zas jižní větry vlály, běl plachet nadouvaly a přivezl mě zpět. Má dívka vyvolená už byla vdaná žena. Kolik jsem přestál bět. Plachtový napínejme, nám se v službu dejme, moře se jasem skví. Co moři věřit smíme, my, námořníci, víme. Co dívkám, kdo pak ví. Nechť vichr vlnou smítá, nezděsí námořníka, před smrtí chrabrý je. Vzpomínka v šeru hasne a bolest lásky krásné každý den ožije. Vdál letí plachta bílá, buď zdráva, zrádná, milá, buď šťastná na stokrát. Choď jistá po pevnině, můj sen šel po hladině, chci za ním v letce dát. Hvala, Pavel. Zdaj bi pa prosila še Aneto Derkovo, da nam prebere pesem Pevcu. Chvala. Pevcu. Kdo zná noč temnou rozjásnit, kytare ducha? Kdo vé kragulja ognaty kykluje srdce od zore do mraka, od mraka do dne? Kdo učí i zbrsat vzpomíná někdan jedny, brezu příchodných odvzéc před oči? Prázdnoty ubežáty, ki zdánje morí. Kako být chceš poet, in ty preteškojo v prsích nosit? Al pekel, al nebo. Ustanu, svojga spomni, trpí pres miru. Básníkovi. Kdo zná rozjasnit noc, když duši svírá tma? Kdo svede krahujce zahnat, jenž zoban srdce vpodne a rve od jítra do soumraku, od soumraku do dne? Kdo učí vymazat vzpomínky na minulé dny v duši, zoufalství příštích dnů umět si se třást z očí, uniknout prázdnotě, jenž přítomnosti kruší? Jak chceš být básníkem a zmaten ztrácíš klid, nebe a peklo, když cítíš v hrudi vřít? Své poslání si uvědom a plň vždy v odhodlání. Najlepša hvala, Aneta. Najlepša hvala tudi vsem študentom za zelo lepe recitacije. S tem pa iz Brna predajamo besedo nazaj v Prago, gospe docentki Alenki Jensterle-Doležal. Hvala. Hvala, Mateja, za to. Najprej bi se čisto na koncu še enkrat zahvalila študentom. Res je bilo doživeto, hvala vam, res ste se potrudili. Za nami je večer Prešernovih pesmi in Hiršalovih prevodov v češčino. Spet se nam je odkrila in nas navdušila Prešernova pesniška genialnost. Zavajala pa nas je tudi magija Hiršalovih prevodov. Skratka, zahvaljujem se študentom za recitacije. Zahvaljujem se še posebno veleposlaništvu Slovenije, gospe veleposlanici, gospe in gospe Niki, za pomoč pri organizaciji, kot tudi kolegici Mateji Kosi iz Brna. Zahvaljujem se obema predstojnikoma, seveda, da sta bila z nami. Mislim, da je bilo naše sodelovanje zelo plodno in nam je pokazalo tudi pot v prihodnost. Veselim se prihodnjih sodelovanj. Zahvaljujem se pa tudi številnim poslušalcem. Zelo sem vesela, da ste tako številni, da ste se nam pridružili virtualno.
Prav v teh težkih časih se nam razkriva, kako zelo potrebujemo kulturo, umetnost in tudi poezijo za naše duhovno obstajanje. Lep večer in nasvidenje. A teď ještě řeknu několik slov v češtině. Děkuji vám všem, kteří jste se připojili. Děkuji, já už jsem poděkovala ve slovenštině, děkuji paní velvyslankyni, velvyslanectví Slovinska v Praze, děkuji Mateji, kolegyni Mateji Kosi a děkuji obecně všem. Takže doufám, že vás to nadchlo, doufám, že vás nadchly tak Prešeren, tak jak Hirschelovi překlady a přeji vám ještě hezký večer. Nashledanou.